je po přestávce, vážení přátelé, a vy, kteří jste vydrželi, tak teď budu volat pana Radima Valenčíka, docente Radima Valenčíka a jeho analýzu voleb. Takže voláme. Halo, halo, slyšíme se? Výborně, no. Výborně, takže... Tak můžeme povídat. Můžeme. Dobrý večer, pane docente. Tak v první řadě vás tady u nás vítám po čase, po 14 dnech. A zajímala by mě vaše analýza evropských voleb, nebo respektive, abych mluvil správně, voleb do Evropského parlamentu, a to z pozice České republiky, jak to vidíte vy, ty výsledky, a potom z pozice Evropy, celé Evropy. Tak no, ono už i z hlediska České republiky je to hodně složitá otázka, protože ona má celou řadu rozměrů. Já na ní půjdu nejdříve z té jednodušší stránky. Já jsem před volbami řekl, že si ověřím model třetinek. Ano. To znamená, modelově ty příští volby budou zhruba, ty myslím do poslanecké sněmovny, třetina ty strany, jak já jim říkám, globálního slohovství, čili ty, které jsou napojeny na tu strukturu globálního vydírání, která se táhne až k tomu deep stateu ve Spojených státech. To je takzvaná demokratická opozice posílená Piráty a teď i sociální demokracií, která postupně vypadává ze hry. Pak třetina Babiš jako reprezentant určitého typu vzdoru se vším pro i proti, jednak nositel poměrně velké síly ekonomické i politické, ale zase určitým způsobem figura sporná. No a třetí síla je odpor vůči globální moci, aniž by byl dostatečně uvědomovaný. Tam patří SPD a KSČM. Dopadlo to podle mého očekávání, že Babiš měl o něco méně než třetinku, ale on je na tom své parketě sám. Ta ztráta nebyla tak velká, jak mohla být, ale nebyla zase dostatečná k tomu, aby byl bez problému. Pokud se týká té tlačenice na té parketě globálního slohovství, tak tam jsem už před volbami napsal, že někdo z ní může vypadnout, a tam myslím, že sociální demokracie udělala dost fatální a i nešťastný a patrně i velmi svinský krok, že se tam snažila vecpat a podle toho dopadla. A třetí, ty strany, jak bych řekl, vzdoru vůči té globální moci SPD, KSČM poměrně zabodovali, i když v důsledku řady problémů každé z těchto stran zdaleka se nevyužil ten potenciální voličský elektorát. Tak to je to jedno čtení. To je to čtení, to české, přes ten fenomén Babiš, který vlastně vede k tomu, že ten poměr ve vztahu ke stranám, k současnému jádru, k současné globální moci, tak se rozděluje na tyto tři části. Druhá věc je, a to je potřeba číst současně, že ty volby byly dalším, a už já nevím kolikátým, důkazem obrovské a hluboké krize levice, a to nejenom u nás, ale to v celoevropském rozměru. Tak na úvod jenom ta stručná tematizace toho problému. Co říkáte, vy jste se zmínil, že sociální demokracie se chtěla někam naspat, kam se spát neměla. Nicméně, aby neměla ani jednoho europoslance, totální propadák. Pane docente, nestálo by tedy za to, aby pan Hamáček zvážil své fungování, co by předseda strany? V normálně slušných společnostech to je, když je neúspěšný předseda, takže dá svoji funkci k dispozici a nechá na členské základně, jestli má nebo nemá pokračovat, ale nic takového jsem se nedočetl, že by pan Hamáček udělal. Ten jenom hledal chyby všude jinde, ale ne u sebe. Tak jak to vidíte vy? No, pokud by to byla normální strana, tak už včera, respektive před týdnem, bylo pozdě, že jo, to vlastně on utrpěl největší porážku a jako jediný vůbec ho ani nenapadlo o tom uvažovat. Ale víte, problém je v tom, že sociální demokracie už přestala být stranou. Ona je zprivatizována těmi mafií, které jenom dotunelovávají, nikoliv peníze, ty už jsou záporné, ale dotunelovávají její společenskou pozici a prodlužují
tu dobu pro toho tunelování tím, že slouží tomu největšímu globálnímu zlu. To je velmi smutný konec strany, která přece jenom měla být určitým pojítkem s tou dějnou zkušeností. Mně z toho je hodně špatně, já to tušil, takže jsem stranické příspěvky zaplatil hnedka v lednu na první schůzi, abych potom neměl určité problémy. Se svým svědomím. Jasně, no ale jste další dlouholetý přes 30 let straník, pan Jaroslav Bašta, vystoupil. Je to jedno z řešení. Tak. A já to vidím jako, že bych se dost snadno zbavil z odpovědnosti. Já jsem, přestože za minulého režimu jsem neměl nejenom v KSČ, ani žádnou jinou nomenklaturní funkci. Já jsem byl opravdu bez naprosto jakékoliv nomenklaturní pozice, tak jsem, protože jsem do té strany vstupoval do KSČ z přesvědčení, tak mě ani nenapadlo po listopadu, že bych vystoupil, protože jsem to považoval za velmi snadné se zbavení z odpovědnosti. Naopak měl jsem radost, že se mohu podílet na obnově té strany a to ještě s takovou osobností, jako je Jirka Svoboda, od kterého jsem se strašně moc naučil, a nejen od něj, taky od Pepíka Mečla, od řady lidí, které, a teďka možná jedna taková věc, asi jste četl tu analýzu, co napsal Oskar Krejčí dneska, byla poměrně dost frekventovaná v těch diskuzích, zejména v tom levicové části toho Facebooku. A on tam říká, že ta levice u nás byla od začátku poznamenána traumatem těch 40 let, což je sice na jedné straně pravda, ale už zapomíná v tom hodnocení těch výsledků voleb v tom polistopadovém období, že my jsme o více než 2% zvedli výsledek KSČM právě od roku 1990 do roku 1992. Čili ta KSČM byla schopná i v tom složitém období byla schopná bodovat a dosahovat hodně přes 10%. Teď jste další téma navodil, aniž bych musel používat oslí můstek. Co říkáte tomu? Dvě otázky. Nejdřív řeknu tu jednu, že i KSČM jako levicová strana, a já se domnívám, že levicová strana by měla mít v našem parlamentu místo, a taky už nepovažuji sociální demokracii vůbec za levicovou stranu, ale co říkáte, že taky ustoupila z pozic, protože měli tři poslance, má jenom jednu, Kateřinu Konečnou. A k tomu bych se potom zeptal dál. No tak já jsem to dokonce jako i napsal, jsem nedávno asi před týdnem, nebo možná o něco víc než před týdnem, hodnotil ten výsledek voleb. Snad jsem to nazval na svém blogu ještě a opět k příčině nebaglu ČSSD, ale ono to převzali i parlamentní listy a myslím i ten server Vaše věc, nebo tak nějak se to jmenuje. KSČM je na pokraji, já se obávám, jo? Já zůstávám členem sociální demokracie, protože jak jsem řekl, se nechci zbavit z odpovědnosti, ale domnívám se, že to je strana, která už přestala být stranou a která nadělá ještě víc škody než užitku, protože v tom svém oslabení je nesmírně zneužitelná k největším lumpárnám a KSČM se dostalo na hranici takovéhoto fatálního konce, dostalo se na ní a teď na to můžou být různé názory a třeba si nemyslím, že to je tak, jak píše Oskar Krejčí, já se domnívám, že to je právě tím, že programová strana nemůže fungovat v politice bez programu na bázi pragmatismu, že pragmatismus demoralizuje, vede k držbě moci založenému na rozdávání prebend. Já jsem byl velmi překvapen, jak někteří poctivé členové strany za velmi malé úplatky tím, že dostanou nějakou funkci, které si přivydělají málo peněz k důchodu, tak jsou schopni podporovat vedení strany, které je ideově vyprázněné a tu stranu vede na mělčinu a k zániku. Já doufám teda, že KSČM přece jenom se poučí z toho šíleného propadu a z šíleného dění sociální demokracii a pokusí se najít pro svůj politický život
alternativu, aby nedopadlo tak, jak dopadá sociální demokracie? No, já bych ale neřekl, že oni by byli schopni nějaké sebereflexe. Uvedu příklad. My jsme před 14 dny měli už čtvrtý sraz příznivců, přátel a rodiny Svobodného rádia. Bylo to opravdu velmi krásné, bylo tam hodně lidí, že se tam pomalu ani nevešli. A na ten sraz jsem pozval některé lidi, kteří měli čas. A jedním z nich byl i můj častý host tady ve studiu Beta Svobodného rádia, Josef Skála. A teď napsal najednou předseda Vojtěch Filip, četl jsem to na Parlamentních listech, myslím, že Josef Skála se prodává za 30 stříbrných s tím, že je na volebním štábu SPD. A přitom ten Vojtěch Filip ani nevěděl, že ten sraz Svobodného rádia byl týden před volbami. To znamená, že to nebyl žádný volební štáb, notabene SPD, protože s SPD jsme tam měli jenom poslance Jaroslava Holíka a generála Hinka Blaško. A takže tam byli pozvaní i z jiných stran, byli tam i z alternativních stran lidé, například Ivan Kratochvil z Aliance národních sil a další. Co tomu říkáte, že on se pustil, pan Filip, do pana Skály s takovým nevybíravým způsobem a v podstatě mu řekl, ať radši vypadneš z té strany, že jenom škodí, a to jenom proto, že pan Josef Skála je ochoten jednat se všemi subjekty, které chtějí zachránit nebo pomoci republice. Já, když jsem to četl, tak jsem si říkal, to snad ani není možné. Člověk, který podporuje jako veden, jako předseda strany, levicové strany oligarchů, drží ho u vlády s výměnou za pašalíky, vy jste o tom hovořil, oni jsou členové KSČM v dozorčích a správních radách různých firm se státní účastí, ale na pana Skálu, který nedostal od nikoho ani korunu, bude takhle útočit. Jak to vidíte vy? Já jsem docela dotčen, protože aby někdo říkal o Svobodném rádiu, že to je volební štáb SPD, to se mě dotýkalo, protože říkám, my jsme otevření všem. No tak, co chcete čekat do člověka, který si přeměnil tu stranu v pašalík, nese osobní zodpovědnost za možný její historický konec a který místo toho, aby řekl, tak už mám dost toho, co mě ta politika pomohla vydělat a přece jenom nechci mít na rukách to, že jsou hrobařem téhle strany, no tak se snaží dotěžit ještě, co se dá. Já stále ještě ale věřím tomu, že komunistická strana má mnohem větší členskou základnu než sociální demokracie a také historicky zkušenější a také možná, že má po těch zkušenostech i z minula mnohem větší půd sebezáchovy. Jednou se tu stranu podařilo už vzkřísit, nebylo to jednoduché, Jirka Svoboda to málem potom zaplatil smrti. Pak se tu stranu zase podařilo ukrást těmi, kteří na ní parazitovali za minulého režimu, no tak třeba se to povede zase tu stranu ještě zachránit. Myslíte si, že já jsem přesvědčen, a tohle je můj soukromý osobní názor, prosím. Jsem přesvědčen, že je člověk, který by dokázal tu stranu opravdu obrodit a udělat z ní normální, moderní levicovou stranu, která dokáže hovořit se všemi, tak že tam jsou lidé, kterých si já osobně vážím. Například Pepa Skála, pan Petr Bureš, nebo Jaromír Kohlíček, pan Schönfeld a další. Myslíte si, pane docente, že tito slušní lidé mají generál Vacek mimo jiné, že mají dost sil na to, aby se proti té mafii vedoucích činitelů typu pana Vojtěcha Filipa, Dolejšího, Kováčika a podobných, aby se prosadili a tu stranu zachránili? A nebo to už je labutí píseň tato volební období?
Jak to vidíte vy? No, já nemám tu křišťálovou kouli a neumím číst logru. Ta situace je velmi vážná, ale naděje pořád existuje a pokud existuje naděje, tak je potřeba za ní bojovat, protože ten odkaz historický je nesmírně cenný, včetně toho odkazu z těch období, které určitě nebyly radostné a které si nedá jako něco oslavného do ta strana do svých dějin, ale právě tím je každé takové kontinuální politické hnutí cenné. To já si myslím, že ta kontinuita ideí, schopnost obrody těch ideí a podobně, tak je potřebná. Další věc. Co říkáte na to, že teď se zase zabrousím do evropského dění, z celé Evropy se dostal do Evropského parlamentu jeden jediný pirát a u nás hned tři. O čem to vypovídá? A to ještě pan předseda pirátů Ivan Bartoš vyhrožoval před volbami, že hodlají vyhrát volby. No, nevyhráli, mají tři poslance. A ostatní piráti jenom jednoho. Jak si to vysvětlujete, že u nás v České republice ty piráti jsou takhle v podstatě úspěšní? Já si myslím, že to je neskušenost s touto stranou. On existuje určitý elektorát lidí, kteří vždycky budou toužit po něčem moderním, co je spojováno se vzdorem, s mladšími lidmi, co je spojeno s rovností lidí a se vztahem k přírodě. Tam v těch zemích na západ od nás, myslím hlavně v Německu, tam se to obtížné hledání toho, koho volit těmi mladými a lidmi tohoto typu se přesunulo zase zpět k zeleným, protože piráti se tam dokázali už zprofanovat. U nás to, že piráti získali poměrně velké množství mandátů, je malá zkušenost veřejnosti, včetně mladých lidí s touto stranou. A ta zkušenost ale brzy o sobě dá vědět. Já jsem byl z politiky Pirátů zklamán tím, že se strašně rychle, pro mě nečekaně rychle, proměnili ve stranu globálního slouhovství, jak já tomu říkám. Už to, že se vůbec neozvali účinně proti takové lumpárně, jako je pronásledování Assangeho, když to by měl být jejich hrdina v podstatě. Už to, že se přidali ke všem těm akcím, které stupňují v Evropě nebezpečí války až do termojaderné, to znamená k falešnému výkladu dějů na Ukrajině, že vůbec je nevzrušuje třeba případ upálených 42 lidí v Oděse a podobně, tak to je podle mě selhání té strany. Někteří to zdůvodňují levně tím, že to je strana spojená s používáním návykových látek. Já si myslím, že ona byla prostě zevnitř poměrně rychle rozpracována agenturními prostředky, a to ne z naší země, a velmi rychle využitím různých i psychických nedostatků těch lidí a eliminováním všech lidí, kteří byli nositeli rozumu v té straně, nositeli těch ideí, za které by stálo na pirátské platformě bojovat. Tak ti byli nemilosrdně zlikvidováni a otevřel se prostor těm, kteří už dneska i v důsledku své nedostatečné zkušenosti dělají politiku osobních selhání. Já už k tomu víc ne, už to jsem řekl takhle všechno, co jsem k tomu vymyslel. Ještě jeden dotaz mám. Co říkáte na paní poslankyni Gregorovou od Pirátů, která dala na video, teda video na YouTube a na Facebook, jak tam fetuje a propaguje fet a takovýhle věci. No, bylo to něco příšerného, ona to stáhla, už to je zmizelo, ale pro Fajčmekry je to pořád to video na ulož to. Já když jsem to viděl, tak jsem říkal, Ježíši Kriste, tohle to nás bude reprezentovat v Evropě, takovýhle feťák s takovými názory. No, hlavně snadno vydíratelný, to je spíš to, co je tam nebezpečné, jinak mě takovýhle excesy zase tolik nevzrušují, mě opravdu vadí to, že se piráti jednoznačně namáčkli na tu parketu globálního slovství a snaží se zavděčit
tomu, o čem musí vidět, že je nositelem zla v současném světě a že ohrožuje přežití. To je debakl té strany. No ale oni se spojí okamžitě s třeba německými zelenými a ty se k tomu hlásí, ale taky. Přesně k tomu, co jste říkal, pane docente. Taky. Ano, ale však si vzpomeňme, jak zelení právě proto oni ztratili a teď ten zoufalý německý volič nemá koho volit, tak zase jim trošku reinkarnoval ty zelené. Ale to je jedna z prvních stran, která byla zpravodajsky rozhlodaná, kde vlastně využili vydíratelnosti řady bývalých nových levých, tedy té radikální levice z toho 68. roku a napojení i na ty rudé brigády a postupně toho Jošku Fischera a podobné prosadili až do vrcholových funkcí, protože měli plně zaháčkovaný a plně vydíratelné. Tak to je to, že my čelíme obrovskému zlu, někteří si to pořád neuvědomují, prostě myslí si, že řeknou, že přímá demokracie a všechno vyřeší, ale to, jak je ten boj složitý, jak kdo chce vést, jak musí vytvořit funkční stranické struktury, jaké musí mít intelektuální zázemí, jak se musí opírat o tu teorii, na kterou nemá monopol nikdo, ale je potřeba vytvořit podmínky pro kvalifikované diskuze, to stále někteří nechápou a proto politicky pořád ti, kteří se snaží obsadit naopak tu parketu vzdoru oproti té globální moci, tak pořád jejich výsledky nejsou dostatečně přesvědčivé. Přesně tak, podívejme se na Nizozemsko, kde vůbec neuzměl se svou stranou Geert Wilders, ale naopak tam se ozvali nebo objevil další takový euroskeptický strany Thierry Boudot a ten uspěl více. A co říkáte tomu, že vyhrály volby euroskeptické strany třeba Marine Le Pen ve Francii a Matteo Salvini v Itálii? No tak ono, obě ty výhry se zase liší, prostě myslet si, že to jsou všechno síly, které se dají snadno dohromady, to asi ne. Marie Le Pen asi projevila schopnost fungovat politicky, už to, jak elegantně sejmula svého otce, tak svědčí o tom, že něco umí, že dokázala se spokojit, nebo dokázala se poučit ze svého neúspěchu a ona hlavně trpělivě buduje to, aby ta strana fungovala jako strana, bez toho to prostě nejde. Salvini zase využil tradiční takové té italské nadšenosti pro změnu. On přešel až na spojenectví s tou velmi, bych řekl, konzervativní katolickou sférou, která je nespokojená i s tím, co se děje ve Vatikánu a umným lavírováním si dosáhl této politické pozice, která je mimo hodně blízká tomu, co se odehrává v Polsku, i to není bez problému. Já vždycky, když tohle hodnotím, tak se dívám, jak se jednotlivé síly vyvažují a na čem bodují, ale vždycky budu říkat, nakonec ta změna, o kterou jde se prosadí, jedině za předpokladu, že se mnohem více budeme opírat o kvalitní poznání reality, že prostě se přeneseme přes, že se sebou nenecháme manipulovat, přeneseme se přes různé předsudky a na základě kvalifikovaného poznání a znalosti reform, které lze prosazovat a lze na nich ukazovat, že to řešení existuje, takže na základě toho budeme schopni tu Evropu začít postupně měnit k lepšímu. Když jsme tady mluvili v minulém pořadu o tom, že o žlutých vestách ve Francii, tak vy jste říkal, že oni nebudou asi mít, pokud se zúčastní voleb, velkou šanci, protože oni neumí ani pojmenovat problém, nenabízejí řešení, nemají žádnou vnitřní strukturu a nemají program. Já když jsem četl výsledky těch francouzských voleb do Evropského parlamentu, tak jsem si na vás, pane docente, vzpomněl, protože se doslova a do písmene splnilo to, co jste vy předpovídal. To znamená velký neúspěch žlutých vest v evropských volbách. A myslíte si, že mají ještě sílu na to,
aby se transformovali do klasického politického uskupení, vypracovali si opravdu široký program, pojmenovali problémy a nastínili řešení, anebo to jsou jenom, řekl bych, umírající bojovníci, kteří v podstatě ztrácí sílu a ztrácí dech? No, tam je otázka, do jaké míry od počátku část třeba této vzpoury nebyla motivovaná tím, aby takto ten vývoj skončil, aby vyvolali iluze, které potom vedou zase k velmi hluboké depresi, i to je způsob manipulování s masami, ani to nevylučují. Tam je pozoruhodné, že od počátku toho hnutí, i když zaznamenovalo ne jeden, ale mělo tam dva takové zestupy, vůbec nebyl žádný pokus si ideově vyjasňovat, čím začít a čím pokračovat. Já jsem úplně nezávisle v tu dobu na svém blogu psal několik článků, jejich smyslem bylo dobrat se k tomu, z čeho pochází averze ke skutečným reformám, čili k těm reformám, které by ty problémy řešily. A tak mě to tak trochu i zapadlo, že ti, kteří nechtějí ty reformy, které by zvýšily šanci, aby se prosadili ti, co něco umí, aby se vytvořilo spojenectví mezi těmi, kteří si z pozice těch, co drží současnou moc, ale vědí, že je potřeba je reformovat, a z pozice těch, kteří chtějí něco měnit a umí měnit, tak aby se vytvořilo to spojenectví, k tomu je potřeba prosadit určité reformy, tak ty držitelé moci často právě sabotují ty reformy tím, že vytvoří skryté spojenectví se zmanipulovanou částí takových těch největších radikálů, kteří nechtějí žádnou změnu. Je to taková osvědčená osvědčený nástroj toho, jak reformy zastavovat. Hmm. A ve Francii se takováto hra podle mě také tak trochu a dost podstatně hrála. Zase tady je potřeba zmínit Le Penovou, která se nenechala do toho vtáhnout tak, aby jí to poškodila, u mě využívala takové té spíše vlažné podpory, kterou tomu hnutí dávala. Oni totiž prohlašovali, oni tam, já si nepamatuju, bohužel to je jméno, je to 33-letý kamionák, co tam je takový ten vůdce těch ze žlutých vest, a ten od samého začátku prohlašoval, že oni jsou apolitické hnutí žluté vesty a že nehodlají se zapojit do žádné nebo kooperovat s žádnou politickou stranou, a právě proto ta vlažná podpora Marine Le Pen udělala velice dobře, ale na druhou stranu nebyla to právě toto vyjádření a tento postoj nebylo příčinou toho, že to v podstatě jakoby umírá na úbytě to hnutí? No rozhodně ne, já myslím, že ne, že to hnutí, kdybych já si představil, že bych se v něm nějak angažoval, tak bych určitě se snažil jednat s odbory, jednat s těmi politickými stranami, které se snaží o tu politiku vzdoru vůči jádru globální moci. Na druhé straně, a to byla příčina, to si vytvářím vlastní identitu. Ne organizačními strukturami jenom, ale tím, že se snažím vyprofilovat, tím, že se snažím vidět, o co v současné době jde. Jak je možné, že v té bohaté Francii dochází k tomu, že lidé se začínají bát do své základní existenční jistoty. Jakou dobu prožíváme, jaké problémy bude ta společnost muset řešit. A na základě toho získávat intelektuální, racionální a návazně i morální převahu. Já jsem tam žádný takový pokus nezaznamenal. Možná, že jsem to špatně sledoval, ale opravdu jsem tam nic takového nezaznamenal. Pane docente, já taky ne, právě jsem to nezaznamenal. A navíc, vemte si, když to začalo 17. listopadu, stejně je to pro nás, to je významné datum, tak to bylo asi 400 tisíc lidí. Potom se to jakoby snižovalo a oni neustále žádali, aby padla vláda a aby odstoupil prezident Macron. Je to půl roku, neustálé protesty, vláda funguje úplně v klidu,
Macron funguje úplně v klidu, aspoň jsem neviděl u něho, kromě toho ústupku, tedy že odloží to zdražení těch pohonných hmot a takové ty věci. Myslíte si, že ten hlavní důvod, tedy pád vlády a odstoupení prezidenta Macrona, takže vůbec mají šanci změnit? Já myslím, že ne. No, kdyby, jak já říkám, když postupují tak, jak postupují, tak nemají. Prostě bez revoluční teorie není revoluční hnutí. To já budu znovu opakovat a budu znovu říkat, a kdo žije v iluzi, že to může být jinak, takže je v iluzi, že to může být jinak. A to je důležité a aktuální i a zejména u nás. Tak ano. Tady máme milion chvílek. Tedy zajímalo by osobně mě, odkud berou peníze, protože to musí stát ohromné peníze. A oni chtějí změnit výsledky voleb a chtějí zaprvé odstranit prezidenta Zemana, premiéra Babiše, ministryni Benešovou, aniž by řekli, co proti ním mají. Teď mají ten důvod, že přišla jakási zpráva z Bruselu o Babišovi a jeho střetu zájmu, ale podle toho, co jsem zjistil, tak to není jakoby signifikantní. Je to jenom jakési prohlášení, které ani nebylo určené veřejnosti. Myslíte si, že to, co dělá milion chvílek, že to není pokus o Majdan? Ale tak samozřejmě, že teď proto se ta zpráva dostala okamžitě všem médiím a bylo to koordinováno s tou zítřejší akcí na Václaváku, ale v podstatě to není nic jiného, než to, co si nechali vyrobit Piráti a poslali to tam jako udavačství. Ano, když si ano. Na gestapo, tak se to posílá dneska do Evropské unie. Oni si vůbec neuvědomili, že kdyby se vzal tento precedens, tak problém má prakticky každý větší podnikatel u nás, ale má problém půlka Evropy, jenomže tím, že se uplatňuje dvojí metr, no tak to je ten rozklad té moci samozřejmě. Ano, já si myslím taky, že to je pokus, ale myslíte si, že jim to něco bude platné, protože nevidím jediný důvod. Premiér Babiš prohlásil, že on za žádným pádu neodstoupí a ministryně Benešová v podstatě proti ní, oni protestují, chtějí linčovat, aniž by cokoliv udělala ještě jako ministryně. Tak proč to teda, samozřejmě to je zaplacený, jo? To by milion chvílek neměli v ty peníze, ale myslíte si, že já to srovnávám se žlutými vestami. Oni budou tak dlouho protestovat, až se to přestane bavit a pak toho sami nechají, aniž by cokoliv dosáhli. Je to tak? No, nemusí být. Tak zaprvé, není pravda, že Benešová ještě nic nepředvedla. Benešová působila v právu jak ve státní sféře, tak fungovala jako soukromý advokát. Ona se zastala několika desítek lidí, které osobně znám, když byli neoprávněně obviněni, tak to byla právě Marie Benešová, která se jich zastala vždycky, když fungovala ve státních strukturách, tak tvrdě bojovala proti mafii, proti těm Bakalům a Rittigům, za které se teďka bude demonstrovat, jo? Tak a za jejich peníze se bude demonstrovat patrně. Tak oni vědí přece, proti komu demonstrují. Oni se jí bojí, oprávněně se jí bojí, protože ona vždycky stála na straně práva, jak ve smyslu de lege, tak v tom smyslu morálním. Proto takováto snaha, aby dříve než bude schopná realizovat ty svoje aktivity, se kterými mají své zkušenosti gauneři, tak ji zlikvidovat. Tak to je první věc. A ta druhá věc, se přiznám, protože byla tematicky trošku posunutá, kterou jste říkal, tak mě ji připomeňte, prosím. No, jestli oni ty milion chvílek nebudou cestou žlutých vest. Na obytě jako žluté vesty. No, je potřeba vidět, kdo zatím stojí, ale ten model je spíš
Guaido bez Guaida. A přece jenom ta Venezuela je blíž ke Spojeným státům, respektive k těm mocenským strukturám, které jsou tam, a současné eurounijní vazalské struktury napojené na jádro současné globální moci jsou příliš oslabeny na to, aby mohli nějakým způsobem více intervenovat. Ale uvidíme. Oni svým způsobem hrají vabank, takže může dojít i k dalším excesům. Já jsem, když jsem mluvil o tom, že se ještě nepředvedl, tak jsem myslel ve fungování vlády Andreje Babiše. Tak jsem to měl na mysli. Já vím, že byla už bojovnice za právo, za spravedlnost, teď to jeho, její byl výrok, že se dá objednat trestný čin, to bylo její, takže, ale ve vládě Andreje Babiše jako ministryně spravedlnosti ještě v podstatě neudělala nic. Já mám dojem, že je odvolaná akorát vrchní státní zástupkyně Lenka Bradáčová, ale teď nejsem si jistý, možná se mýlím. Já nevím, a nevím, jestli je rozumné odvolat. Já si myslím, že tam se připravují velmi postupné a promyšlené změny. Myslíte si, že Andrej Babiš, já nevím, kdo navrhnul a proč odstoupil pan ministr Kněžínek a kdo navrhnul paní Benešovou, protože ta byla, pokud se nemýlím, tak byla členka ČSSD. Je to tak? Byla, ano. Tak. A navrhnul snad pan Hamáček nebo Andrej Babiš? Já teďka bych se vám přiznal, tak teď si nejsem jistý. Andrej Babiš, Kněžínek, tak. Byl v rangu Babiše. Babiše, tak. Myslíte si, pane docente, že opravdu se jedná o to, aby paní Benešová se svým renomé, se svým jménem zametla kauzy pana Babiše pod koberec, jak to tvrdí Milion chvílek, pan Minář, který tady vyřvává po náměstí, aniž bychom věděli, kdo to je? Určitě ne. Určitě ona má jiný pohled na věc a já myslím, že ona už také má dostatečné zkušenosti z toho působení v té odborné politické oblasti, protože mě vždycky odbornost s tou politickou angažovaností souvisela, takže ona bude, a nepotřebuje spěch, takže ona bude realizovat velmi promyšlený strategický program. V těch milion chvílek, některé ty osobnosti, které se tam objevují, mezi náma jsou to opět herci, zpěváci a podobní. Tak. Čili ty garnitury, které dneska výrazným způsobem žijí z centrálního anebo pražského přerozdělování dotací, aby bylo jasné. Ano, jo? Ano. To jsou, oni nežijí z návštěvností zdaleka jenom, ale žijí především z poměrně procentuálně na jejich zdroje příjmu, z procentuálně velkých dotací. Přesně tak, ano. Protože nedávno jsem četl takový souhrn, ani jedno větší divadlo se bez dotací neuživí samo, a to nejenom v Praze, ale i v těch ty oblastních, v těch krajských městech. Bez dotací by nepřežili, protože jinak by ty stupenky byly tak drahé, že by tam nikdo nechodil. No, já si pamatuju, že jeden čas navrhoval náš liberál Míra Ševčík, kdysi dávno můj student, aby se problém návštěvnosti v divadle řešil tím, že se nechá současná úroveň dotací, ale pokud nějaké divadelní představení bude povoleno, či pokud nebude hrubě narušovat zákony České republiky, tak ty dotace se rozdělí podle zájmu o lístky, aby ti, o jejich divadelní hry je zájem, dostali peněz více, a ty, na který nikdo nechodil, tak by dostali peněz méně. Vím, že byl hrozně napaden, tak místo toho se dotace rozdělují určitými hrami, které umožňují korupci umělců v politické oblasti. Takhle bych to řekl. Samozřejmě, no, čím víc se nadává z pozice herců a těch umělců na Zemana, tím víc dotací. Takhle to tam je. Tak já jsem to nedořekl. Tak ten člověk prohlásil, když se to podařilo, ten Majdan v Bratislavě,
kdy odstoupil premiér Fico a my dneska už všichni víme, že vražda toho novináře Kuciaka, té jeho přítelkyně nebo snoubenky, neměla vůbec žádnou souvislost s politickou stranou Směr ani Robertem Ficem, tak proč by nemohl odstoupit Babiš na základě těch demonstrací na Václaváku? Ptali se ti to umělci, jak to vidíte vy tuto logiku? No tak ono to srovnání z několika hledisek kulha. My jsme to teďka rozebírali zrovna v sobotu, protože jsme měli česko-slovenskou svatbu v rodině, v širší rodině, a tam jsme tu otázku v tom rodinném kruhu mezi těmi zkušenějšími, které to zajímá, tak rozebírali, co má také člověk při svatební hostině jiného dělat, než se bavit o politice. A ono nelze srovnávat zcela jednoznačně vývoj reakcí veřejnosti na Slovensku a u nás. Například tím, že na Slovensku vznikl Slobodný štát během období druhé světové války, u nás byl protektorát spojený s Heidrichiádou, tak přece jenom náš člověk si mnohem více vážil alternativních zdrojů informací. To znamená, poslouchal to anglické rádio a když jsem dostal do ruky kolportované Rudé právo nebo jiná tiskovina, tak si ji přečetl a pokusil se ji zase poslat ještě o kousek dál. My jsme se tady naučili pracovat s alternativními informacemi. To se potom hodilo za minulého režimu. Zase já neznám nikoho ze svých známých vrstevníků, že by neposlouchal Hlas Ameriky hlavně, protože ten šel dobře poslouchat. My v Brně jsme normálně mohli běžně sledovat vídeňskou televizi a vždycky jsme srovnávali to zpravodajství s tím alternativním a zejména potom v období po roku 68, když u nás proběhla mnohem drastičtější normalizace než na Slovensku. Zase na Slovensku ona neproběhla v takovém rozsahu a zase nebylo potřeba takhle se dostávat k těm alternativním informacím. Čili Slovensko spadlo do té doby polistopadové s mnohem menší zkušeností odolnosti proti manipulaci, proti silové manipulaci zhora. Co se ukázalo jako podstatné. Ono Slovensko je v tomto smyslu blíž západu, jo, když to řeknu s trochou zjednodušení. To je jedna příčina. Druhá příčina, že ten Ficův Směr tam už byl hodně dlouho a že tam měl za sebou určité řady problémů, a za třetí, že mu podstrčili úplně nové nesprofanované struktury. Tady se snaží podstrčit Němcovou, Fialu a Kalouska. To je také dost podstatný rozdíl. To je nestravitelné a podle mě i Piráti jsou nestravitelní. Čili kdybych to srovnával, tak my tady nemáme ani venezuelského Guaida, ani nemáme slovenskou Čaputovou, takže budou muset soudruzi manipulátoři ještě přemýšlet chvilku, než se pokusí o nějaký Majdan. Zatím to má k Majdanu patrně ještě hodně daleko. Když jste zmínil paní prezidentku Čaputovou, tak Američani proto mají takový krásný název, teda u chlapů Mr. Nobody. Tady o té dámě by se mohlo říct, že to je Mrs. Nobody, protože ono se před ní vůbec nic nevědělo. Jediná věc, která je donekonečna omílaná i na Slovensku, takže se postarala pro nějakou zákaz nějaké skládky, ale já jsem dostal mail, že v podstatě ona těm lidem všem tam uškodila, jo, než aby pomohla. Jak vy vidíte důvod, proč byla, samozřejmě s Rešem byla vybraná, to nám je všem jasné, ale proč si Slováci zvolili? Proč nezvolili podle mého názoru daleko sofistikovanějšího, vzdělanějšího a lepšího prezidenta v osobě pana Harabína, pana doktora? No tak, protože právě proti němu, podle mě tam dělali si operativní průzkumy a když jim vycházel Harabín, přece Čaputová byla nastrčená až na poslední chvilku. Ano. Tak vytvořili tuhletu konstrukci a to Slovensko
nesmírně trpí tím, že nemá důvěryhodnou politickou reprezentaci od nikud, žádný strany. Takže vybrali člověka z bezminulosti, respektive fiktivně vyrobodovou krátkodobou minulosti a prošlo to, no to se stane. A co měli ti Slováci dělat? Teď oni jim navrhovali samá zkažená jídla zase, když se na to podíváme z tohoto hlediska. No tak mohli volit pana Harabína tak, aby se dostal do druhého kola aspoň. No jo, ale on by se dostal, on by snad byl prezidentem, jenomže tam zase část síl, velké množství hlasů mu vzal Kotleba, byl upečený volební výsledek. Další poslední, nebo ne poslední, ale zajímavá otázka, která by bude zajímat váš názor. Slováci na rozdíl ve snad jako první stát v Evropě, v Evropské unii, odmítli ve svém parlamentu Istanbulskou smlouvu, velmi nebezpečnou Istanbulskou smlouvu, která, kdyby nebyly teď ty problémy s Andrejem Babišem a jeho Agrofertem, tak by se už projednávala ve sněmovně. Teď se tam zatím hádají o ničem. Ale jak to vidíte, že Slováci to odmítli a to stávajícím prezidentem je stále ještě pro unijní Kisko, nebo Kiska, a odmítli Istanbulskou úmluvu? No, někteří hledají vždycky vysvětlení v dávné minulosti. Přece jenom ten Turek na Slovensku žil hodně dlouho. Doporučuji skvělý film, ale ten je opravdu, já ho považuji za skvost slovenské kinematografie Majsterkat s Květíkom a pochopíme více tu mentalitu. Oni prostě to vědí a to není zas tak dávná doba, aby se to nepřeneslo i do současnosti. Čili jsou na tyhle věci citlivější. Zrovna tak jako třeba Srbové, že jo? Ano, Srbové konkrétně, ty se mi zase nahrál, jak vidíte vývoj v tom Kosovu, tam, co jsou ty útoky na ty srbské policisty, na to území srbským obyvatelstvem obývané. Teď to poněkud, sice pan prezident Vučić uvedl armádu do bojové pohotovosti, ale nějak jsem v poslední době přestal informace o tom, jak se to v tom Kosovu vyvíjí, dostávat nebo číst. Nevíte o tom něco víc? Já to nesleduju přímo. Mě to velmi trápí, protože já jsem tam byl i v té srbské části, i v té albánské části. Dokonce jsem mluvil s vysokým důstojníkem policie. Oni nás tam mají velmi rádi. Tam jsem byl překvapen, že když jsme projížděli autem, tak nám každý policajt kosovský salutoval. A když jsem se ptal toho, to jsem byl na Kosově poli, a tam bylo dost času a tak jsem tam jako sympatického kapitána, tak jsem se s ním dal do řeči, on měl perfektní angličtinu a říká, že celý ten zásah připravuje, že celý to okolí toho Kosova pole, takže tam jsou srbští kosovští policajti, zatímco na té trase mezi tím klášterem, který je asi 40 kilometrů ve vnitrozemí, ten pravoslavný, tak tam nasadil svoje albánské Kosovce, že se vzájemně respektují a podobně velmi rozumně mluvil a že my jsme vychovali je jako policajty a že tudíž jsou nám velmi vděční a dávají nám to najevo i tím, že prostě, když jede auto s českou poznávací značkou, tak nám salutují a říkali, že jsou hrozně rádi, že můžou budovat svůj stát a že udělají všechno pro to, aby k takovým konfliktům nedocházelo. Ale to jsou ti lidi, a jejich tam, já jsem přesvědčený, že jich tam je v tom Kosovu hodně, doufám, že oni nakonec zvítězí, ale vždycky se najde pár provokatérů, který strhnou další, tam je velká chudoba. A mě to mrzí, protože já bych vadil těm Kosovcům, který jsem měl s nima možnost mluvit a kteří na mě působili vysoce racionálně. Tam je ovšem jiná věc ještě, tam celou telefonní síť vlastní madame Albrightová, tam když chtěli stávkovat, tak se vyply mobily a to vykořisťování tam obrovské a tam je snaha kanonizovat všechny sociální pnutí
do těch nacionálních, do těch národnostních. Jo, čili tam platí to starý proletáři všech zemí, spojte se, jak vždycky svý kolegy varují před tím, aby mechanicky přebírali profláknutý myšlenky z minulosti, že dneska je tu dobu potřeba znova promyslet, tak některé věci platí po hodně dlouhou dobu. Čili tam se hraje na to sociální problém, rozeštvat lidi, postavit je proti sobě, nechat je pozabíjet, vyvolat animozity na dlouhou dobu, ale to zase to rozmíchávají lidi, kteří nejsou dokonce ani toho domácího původu. To já si myslím, že to je někde naplánováno a je potřeba do toho vždycky takhle ty vidle hodit do toho vývoje, který směřuje vždycky k takovému většímu sklidnění. Tak ono je naprosto zřejmé, já to si uvědomují ty Američané, kteří to tam rozvrtávají, tak v Kosovu je tady velká základna americká, taky to je samozřejmě, ale zeptám... Ale ona nehraje žádnou roli, oni předali Turkům skoro celou. Já vím, to se málo ví, protože oni mají dneska základny mnohem blíž k Rusku. Ano, mají. Další věc, která mě zajímala, myslíte si, pane docente, že když se jim nepodařilo rozdmíchat horký konflikt s Ruskou federací, myslím, že Američanům, že by mohli rozdmíchat konflikt mezi Kosovem a Srbskem, doufajíc, že Rusko jako tradiční spojenec Srbů jim bude pomoci a tím ho zatáhnout do konfliktu? Já si myslím, že si do toho netroufnou, protože Rusko nepotřebuje Srbsko nepotřebuje v současné době ruskou pomoc. Srbsko by to zvládlo strašně rychle. No takhle, oni kdyby tam šlo v podstatě pomoc Kosovanům nebo kosovské Albánii, kdyby tam šel pomoc NATO. Takhle jsem to myslel. No, to by museli znovu obnovit bombardování Bělehradu. Hmm. Já si nejsem jistý, jestli je to v současné době průchodné. Protože ta snaha... Zase může cokoliv, ale to už by bylo jako velmi, jak bych tak řekl, až příliš důstojná vzpomínka na Václava Havla. Ano. Protože ty snahy o to rozmíchávání nepokojů ty vidíme na americké straně všude. Podívejte se, Venezuela. Tam se to uklidnilo, tam to zřejmě ustál to tam prezident Maduro. Dneska jsem četl, že ruští poradci opouštějí Venezuelu, tak to svědčí buď o tom, že to Maduro ustál, anebo o tom, že už je že je v podstatě poražen, ale já bych řekl, že to ustál. Takže na Ukrajině vyhrál Loutka Kolomojského, který prohlásil, že se bude snažit pan prezident Zelenský, že se bude snažit ukončit nějakým způsobem válku na Donbase, Ukrajině, teda Luhansku, tak kde by teď Američani najednou měli to ohnisko toho napětí, které neustále vyvolávají? No a zase, já vždycky říkám, neříkejme Američané. Amerika je země vystavená brutální občanské válce, někteří říkají, že je to jenom studená občanská válka. Já říkám, že to je spíše hybridní občanská válka a probíhá brutálními prostředky. Ta se přenáší do celého světa. Ta potom probíhá jako těm merklovsko-junkrovským silám, plně konformním s tím jádrem globální moci, čili té nejperverznější formě deep stateu poválečné a na druhé straně těm ohniskům odporu, ať už v Řecku potlačenému teďka Itálie, asi nejvýznamnější Le Pen ve Francii, Rakousko a tak dále. Takhle ten boj probíhá. A teď, jak je to s těmi konflikty ve světě? No samozřejmě, když vezmeme ten vývoj těch nejnovějších dějin, tak všichni musíme vidět, že to v Evropě začalo. To znamená vyvolání války v Jugoslávii, které zašlo až do bombardování nejenom Bělehradu, ale třeba i taky
maďarské enklávy Vojvodiny, hlavního města Vojvodiny. Já jsem byl v tom Novém Sadu a jedním z hlavních cílů bylo naprosté vybombardování do základu televize. Teď některé napadne, že to možná, že by to chtělo, ale to jako nechci tady tohle vyvolávat. A teprve pak začíná Afghánistán, Irák, Libie, Sýrie. Ano. O Jemenu, o kterém se nemluví, který je nejkrvavější, ano, a který je nejbestiálnější a který je největším selháním těch zemí, které by si rádi řekli, že jsou demokraticky civilizované a že mají právo určovat, co je správné a co ne. A teď já se domnívám, že do tohoto hodil vidle svým způsobem Trump, možná, že ho čtu špatně, ale já si myslím, že on si přečetl Švejka, musela mu utkvět, že mu česká manželka, když se jí ptal, co Češi čtou, tak řekla asi Švejka, a že si ho přečetl, a nevím, jestli celý, ale určitě mu utkvěla ta scéna, když Švejk na těch berlích na tom vozíku jede a volá na Bělehrad, že jo. A jemu došlo, že aby Ameriku nezatáhl do žádné války, tak je potřeba zatáhnout do všech. Neboli vždycky vycenit zuby na Koreu a prezentovat před Američanem, že Severní Korea řídí druhou zemskou poloosu, řečeno slovy krále Vávry ze stejnojmenného dramatu, že jo? Ano. A že prostě hrozí, že zítra budou padat atomový pumy občanům New Yorku na hlavu, že jo? Současně otevřít otázku Iránu, otázku Sýrie, Sýrii trošku i symbolicky zbombardovat, do toho vyhrožovat, že bude bojovat do roztrhání těla ve Venezuela a současně rozpoutat obchodní války s Evropskou unií, s Čínou, s Kanadou dokonce, s Kanadou i spor o to, jestli tam můžou proplouvat americké lodě bez povolení, s Mexikem. A teď ono to vypadá tak, že ten Trump je asi magor, že jo? A nebo to vypadá tak, že si z toho Švejka vzal to nejcennější. Že když takto vyvolá takovouto situaci, tak ta Amerika nebude schopna zasáhnout nikde a podle mě to je to hlavní, o co mu jde, protože on hledá cestu, jak ten svět sklidnit. Ale možná, že se pletu, jo? Já jsem taky přesvědčen o tom, abych se vám přiznal, že Trump jenom, já tomu říkám, že to je gorilí vytahování se samci, jak se buší do prsou, ale většinou to tím bušení do prsou skončí. Takže že on opravdu se schová jako gorilí samec a že do žádného takového konfliktu nepůjde. Ale na druhou stranu on má velký problém s tím Deep State, protože ti američtí jestřábové ho nutí do toho, aby víc zbrojil a aby do toho dával neustále víc a víc peněz. Letos třeba na příští rok bude v rozpočtu zase asi o skoro 21%, mám takový dojem, teď se, prosím vás, neberte mě za slovo, ale řeknu to jinak, opět navýšení rozpočtu na zbrojení, na armádu, tak on to má taky těžký asi ten Trump, nemyslíte? No to má, no, to má hlavně těžký, protože to navýšení je mnohem menší než to navýšení té rozkrádací marže, takže ve skutečnosti na to skutečné zbrojení přijde o hodně méně peněz. To je hlavní problém. To zrovna tak můžeme navyšovat rozpočty u nás a v celé Evropě a bude o to víc pandurů, pan Půneklovejch. Ano. Já jsem zrovna jel, jsem byl teďka na jedné akci až v Římě, jenom o víkendu, jel jsem tam za své peníze, byla tam nesmírně zajímavá to setkání, včetně nobelistů k teorii her, k takovým intimním otázkám, protože příští rok bude velmi výrazná celosvětová konference nebo celosvětový kongres té Game Society. A když jsem měl zpátky, unavený angličtinou, tak jsem jel v kupé, kde byl mladý německý důstojník, který má půlroční prázdniny, teda padl německý rakouský důstojník. Oni, když myslím po třech letech služby v armádě, mají vždycky nejenom právo, ale povinnost mít půl roku
volno, což je fantastický, to myslím, že by se mohlo zavést i u nás. Velmi rozumný člověk, a tak jsme si dělali legraci z Panduru, jo, protože on přesně ví, co je a co není jako použitelný z toho, co se vyrábí v Rakousku, ale v dobrým jsme to jak udělali. Takže ono to je navýšit výdaje jedna věc, ale to, aby se to nerozkradlo v podobě přetavení těch zbraní v něco naprosto nepoužitelného, tak to je druhá věc. Tak pane docente, máme 20. hodinu, dáme si 100 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete potom, už teď můžete psát SMSky a nebo ještě po 9 volat dotazy na pana docenta Valenčíka na telefonu 731 720 756. Takže pane docente, dáme si teď do 9 pár písniček, ano? Jo, výborně, děkuju. Je po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Slyšíme se, no, úplně skvělý bylo, že jste dal na závěr tu nádhernou pravý poledne. Pravý poledne, matušku. A on to zpíval původně Popr, takovej menší postavy. Znám to byla Popra. První český překlad, jinak ano. Ten film u nás šel, myslím, ve 63. roce poprvé a naposledy šel, myslím, že v sobotu nebo v neděli. Tak to nevím, ale když tady šel poprvé, tak jsem ho viděl. A teď šel opravdu zase, šel v té původní černobílé verzi, dokonce nevyčištěný, takže tam byla vidět i ta druhá hvězda, jo, kterou on hodil na zem, jak to ano. Několikrát točili, to je taková rarita ve filmu. A to byla ještě, no to je skvělý film. No, to a skvělý Gary Cooper tam byl. No, to je. A jestli pak víte, co bylo jeho typickým, když už jsme u toho, co bylo typický jeho póza, že on střílel v leže, upad jako vždycky a v leže vytáhl tu pistoli a střílel. To jsem někde četl, že to byla typická póza Garyho Coopera. No ale tady nestřílel v leže, že jo? To. No. Tady první je ve stoje, a tady byly všechny ve stoje. Všechny ve stoje byly, ale já to bylo nějaký... Teda jedna byla v sedě, ta poslední, když mu pomůže ta čerstvá manželka, tak ta je v sedě. Ani už nevím, kdo ji hrál, to už já to viděl. No jak to, že ne? Vždyť to byla monacká královna. Jo, Grace Kelly. No samozřejmě, to zahynula. No tak já říkám, já jsem to teď neviděl, já jsem to viděl tehdy a to už je sakra dlouho. Tak jo, jdeme. Ale tady je vidět, že ne všechno, co přijde z Ameriky, je špatný. Takhle oni měli krásné filmy a válečné filmy. Teď nedávno jsem koukal, že dávali skvěle obsazený příliš vzdálený most o Market Garden, co vymyslel Montgomery, tak ten byl velice, velice dobře udělaný film. Moc dobrý. No a samozřejmě americká černobílá verze na západní frontě Klid. Klid, ano, ano. Tak jdeme na otázky. Dobrý večer. Dobře jste vystihl debakl s Socdem třemi větami. Takhle, ne, dobře, dobrý večer. Dobře vystihl debakl sociální demokracie třemi větami Štěpán Kotrba. Slušný předseda by odstoupil s celým vedením. Sebekritický předseda by se zastřelil a Hamáček se prostě osprchuje. Prostě personální vyprázdněnost, píše Petr Strnad. Tak jak by se to okomentoval? Štěpána Kotrbu známe, že? No velmi dobře. Já myslím, že je to přesný. Jako já nedokážu vylepšit něco, co je vycizelovaný. Ano, vynádený. On se osprchuje, ano. Vemu další dotaz. Momentiček. Ještě jednou klidný večer, pane Kapela, krásný večer, pane Radime Valenčíku. Na úvod musím doporučit dnešní komentár Oskara Krejčího Smrt české levice na argumentu, cituji, Marx nově vymezil postavení člověka ve společnosti a dějinách. Darwin ukázal místo člověka v přírodě a v čase. Freud vymezil úlohu přírody v člověku. Dotaz. Mne mimo jiné irituje neustále překrucování Marxe i prostřednictvím pojmu neomarxismus jak ze strany levice, tak ze strany kritiku, například pan Petr Hampl v knize Prolomení hradeb. S hlavní myšlenkou této knihy ovšem, byť s komentářem souhlasím, je to podobně jak překurcování Nietzscheho nacisty. PS, úpadek levice v EU je prohra pro obyčejné lidi, kteří jsou pro kapitalismus pouhé zdroje a čísla.
S pozdravem Jiří Neuberg. Pane Kapal, jste velmi odvážný. Včera jsem viděl na YouTube besedu Svobodného rádia z minulého roku, kde popisujete vaši práci a boj v 90. letech. Pane Neubergu, to už je tak dávno, že už o tom ani nemluvím. Nicméně fakt je ten, že na tu dobu mám doživotní památku, protože jsem přišel o zuby. Tak, no, to je velmi dobrá otázka. Já jsem velmi podrobně četl ten článek Oskara Krejčího i tu pasáž, na kterou se tazatel odvolává, ale bude možná tazatel překvapen. Já ten jeho článek považuji za jeden z nejhorších, které napsal v poslední době, a za článek, který je až příliš blízko neomarxismu a který je až příliš účelově napsaný. Jednak on tam ten neúspěch, ale já jsem už o tom článku mluvil v první části pořadu, když jsem říkal, že už hnedka v úvodu zapomněl na to, že se podařilo krátce po listopadu po dobu 2 let v očích veřejnosti KSČM rehabilitovat a dosáhnout většího volebního výsledku v roce 1992 než v roce 1990 v té neuvěřitelné atmosféře, v té neuvěřitelném tlaku na tu stranu, jo? Kdy opravdu hrozily tehdy i represe, tak se podařilo tu stranu zvednout o více než 2%. Jenomže pak byl Svoboda téměř zavražděn, obsadilo to, napřed tam nastrčili Grebeníčka, protože Vojta byl hnedka nepřijatelný, a pak už tu stranu začali privatizovat. Další věc. Oskar Krejčí tam svaluje vinu na neúspěch levice, že nepočítá s tím, že příliš kalkuje s tím, že člověk je od podstaty dobrý a že musí počítat s tím, že člověk od podstaty tak dobrý není. Čili on se tam odvolává právě v té zmiňované pasáži nejenom na Marxe, ale také na Darwina a na našeho moravského z Příbora Freuda. Ale to odvolání je tak matoucí. On dokonce ho používá proto, aby řekl, že by se měla poměrně levice zříci těch osvíceneckých iluzí o dobrém člověku, o významu racionality. No, já si myslím, že když levice umírá, jak on píše, tak tady tohle je snaha i dorazit takovýmhle způsobem uvažovat. A co ten článek vyústňuje? On přímo doporučuje, aby se KSČM a sociální demokracie, což sociální demokracii patrně by nedělal takový problém, přidala k těm Kalouskům a Němcovým, kteří svolávají ty demonstrace. Přečtěte si závěr toho článku. To není tak nevinný článek. Já se domnívám, že je to článek napsaný špatně. Já jsem, abych se vám přiznal, tak já jsem dneska, jak víte, celý den pracoval pilně na tom sluníčku, takže jsem neměl čas, takže jsem ho nečetl. Ale o tom servu Argument vím, tak si ho přečtu až někdy jindy. Ale pane docente, pan Neuberg taky se tady ptal, že se mu nelíbí, používá to i Petr Hampl v té své skvělé knize Prolomení hradeb, pojem neomarxisté. On tvrdí, že to nejsou neomarxisté. Tak jak to vidíte vy? Já bych řekl, že ty představitelé té Evropské komise a tyhle ty slouhové té globální moci se jako neomarxisté chovají, ale jak to vidíte vy? No, já bych chtěl především zdůraznit, že se často hauzíruje s pojmy neomarxismus nebo neoliberalismus. Neoliberálové nemají nic společného s liberalismem a neomarxisti nemají nic společného s Marxem. Oni ho ani neznají, pochopitelně. A tak jak neoliberálové neznají ani von Hayeka, ani Misese, tak neomarxisté nikdy neviděli Marxe ani z rychlíku. Takže to je takové hauzírování s pojmy, kdy to neo vypadá, neo by mělo znamenat, že to je vždycky něco lepšího a další posun lidského ducha. No, to není pravda, to je ten nejhlubší úpadek, ale nemá hlavně nic společného s tou vznešenou tradicí lidského myšlení, která jde právě od
toho osvícenství, které navazuje na to probuzení lidské racionality v antickém Řecku, která dojde až ke kritickému německému racionalismu v podobě Kanta, Hegla a vrcholí tím neuvěřitelně silným pojetím vývoje společnosti jako přírodně historického procesu, jak mě dneska někdo upozornil, který je motivován tou skvělou pasáží z Heglovy filozofie fenomenologie ducha Pán Arab, ze které těžil třeba i Fukuyama, že jo? Tak to jsou, tam je to bohatství lidských myšlenek, tam je to pochopení lidských dějin, které by bylo potřeba dotáhnout do současnosti a ne vybrat z toho ty nejhorší dogmata a hauzírovat s nimi, jak to dělají jedni, a potom lenost myslet a zaměňovat umění s tím, co předvádí Pussy Riot, tak to je stejný prznění ducha. Ještě by mě zajímala k této otázce jedna věc. Myslíte si, že to, co prosazují současní vládnoucí, zatím ještě socialisté a strana lidová, která má největší frakci v Evropské unii, takže se nepodobá trochu tomu pojmu neomarxismus? Ne, to nemá společného nic s Marxem. Ale to je ta povrchní znalost toho Marxe. Já ještě tady, teď jsem si našel to, co tu pasáž, kterou cituje z toho Oscara Krejčeho. Já ji přečtu, to je tam jako silně vytištěný, jsou to 2,5 řádku a to je potřeba vědět. Píše Oscar Krejčí, Karel Marx nově vymezil postavení člověka ve společnosti a v dějinách, ale byl tu také Charles Darwin, který ukázal místo člověka v přírodě a v čase, i Sigmund Freud, který představil nové vymezení role přírody v člověku. Toho zla, jako odkud se bere, toho jeho egoistična. Tak, no, to je přece nesmysl z hlediska toho, kdo tohle zná. Pro Marxe je rozhodující to přírodně historické pojetí dějin, které plně navazuje na toho Charlesa Darwina, přebírá ho, a kdy ten Marx řekne, že podstatou pochopení dějin je to, že člověk mění přírodu a v tomto procesu sám sebe utváří. Když chceme pochopit, odkud se bere to, co je v člověku, tak to nejsme schopni pochopit jinak než toho přetváření přírody. A on také říká, že smyslem dějin je naturalizace člověka a humanizace přírody. Čili toto takovýhle, jako takovýhle prd, který někdo napíše, tak to je ostudné, za to bych se styděl, to je nepochopený Marx. Jdeme na další otázku. Pěkný večer, pánové. Jaký bude dopad na sociální chování lidí, takzvané předsudečná nenávist? Já otevřeně říkám, že nechci přispívat na sociální dávky pro cigoše. Ať si na ně tak jejich komunita vydělá sama. Děda byl v legiích, matka v odboji. Nějak nerozumím tomu, proč je mi tímto odpíráno veřejně ventilovat celoživotní zkušenosti s tímto etnikem. Afroislámská invaze mi hodně vadí. Mí předkové za takovouto zemi, kterou nyní čeluje, určitě nebojovali, píše Bohumír Gruber z Brna. Tak co na to říkáte, pane docente? Jakmile je zákon gumový, je snadno zneužitelný. Pro boha, když někdo řekne, že komunisti jsou zločinci, tak ho zavřeme asi, že jo? Za to, že má předsudečnou nenávist proti komunistům. Tak řekneme, ale to pro ně to neplatí, že jo? A pro koho to platí a pro koho ne? Jo? To je absurdní si zahrávat ze zákony, které mají spoustu konotací, které jsou rozmazané, které jsou neurčité, tak to může jenom blázen nebo ten, kdo záměrně destruuje samotný základ lidské pospolitosti, to znamená fungující právo. A o to, teď jste to přesně uhodil, tak jak to cítím já, o té, co se týče předsudečné nenávisti, hřebíček na hlavičku, pane docente. Oni chtějí tímto v podstatě vytvořit kladivo na všechny, kteří mají jiný názor, než který by mít měli podle současného establishmentu. Protože jestliže mně se nelíbí něco, tak je to předsudečná nenávist. Ale vysvětlete mi jednu věc.
když si vezměte základ vůbec práva, římské právo, co pak lze trestat za myšlenku? No tak samozřejmě, že ne, to je, ale oni by jako to za prezentaci myšlenky, jo, ale ono ani za prezentaci myšlenky se by nemělo trestat. Protože... To je celý, je to pakárna prostě, k tomu nemá je... smysl se vyjadřovat. Tomu. Pak, když by se jí takovou hruzu podařilo prosadit, tak jednak ona je zneužitelná kdykoliv při nějakých politických procesech, ke kterým by došlo, to si nedovedu ani představit, a může to semlít autority této myšlenky samotné, to si neuvědomí, s čím si zahrávají. A za druhý, podle mě taková blbost, že to je ani nepřijatelné, že, se to, nemůže, že to nemůže být přijato. Podívejte se, co říkáte tomu, že už vím o tom, už se to psalo, že jsou dva lidé, nevím, jestli jich není víc, ale už dva lidé jsou trestně stíháni za to, že na Facebooku napsali příspěvek, který v podstatě jakoby oslavoval nebo adoroval to vyvraždění té mešity v tom, na tom Novém Zélandu. A už jsou dva lidé trestně stíháni za to, že projevili určitý názor. A hrozí jim, prosím vás, 5 let vězení. Tak kde to... Já jsem opravdu nečetl, co napsali. Já taky ne. Jestli se pohrdá lidmi a podobně, prostě tak to není moje gusto. Já nevím, do jaké míry tady má hrát roli právo anebo veřejné odsouzení. Ale... opravdu jsem to nečet, takže ani si nedovedu představit právní konstrukci, která by umožnila někoho obžalovat. No, to, že si o něm pomyslíme, o takovým člověku, co je zač, když vyrozuje, že někoho zařízne, nebo... Ano, dobrý večer. Vydržte chvilku. Určitě, určitě. Ne, já naopak dám prostor. Dobře, tak já jsem se, že ještě budete hovořit, pane Cente. Tak prosím, můžete hovořit. Dobrý večer, tady posluchač Jaroslav v Radovice u Příbrami. Tak hovořte. Já bych měl o té předsudečné nenávisti, jak jste mluvili, to je doopravdy velký problém. No pokračujte, v čem vidíte? Jo, můžu. Ano. Já jenom, že my jsme teďkon se měl třeba debatu s lidma, který jedou zítra na demonstraci, jedou demonstrovat proti já nevím, paní Benešovi, proti Babišovi, nerespektování voleb jim přijde absolutně normální, jo. Když jsem jim třeba řekl, že byl pan jako napaden v metru za údajnou, já nevím, spolupráci, nebo že se hlásil ke SPD, nebo že za ně kandidoval, tak to je v pořádku. Já si myslím, že to je špatně, jo. To jsme tady měli ve 30. letech minulého století. Je to strašný zlo a chtěl bych jako slyšet váš názor na to. Já si myslím, že to určitě to odsoudíte. Ano. Nebo řekněte mi svůj názor na to. Oba dva, jak pan Balinčík, tak já děkuju a budu postoupit. Dobře, díky. Tak, pane docente, poslouchejte to rádi. Já jenom řeknu to, co jsem už říkal, myslím, v minulém pořadu, protože od té doby jsem nic chytřejšího nevymyslel. Ta akce celá je svolávána pod heslem těch milion chvílek, že jo? Ano, ano. Tak já říkám milion chvílek pro Bakalu, pro Rittiga, za nezávislost soudu na zákonech, za nezávislost mediálního mainstreamu na faktech a za nezávislost demokracie na volbách. Teďka byly volby. Ty ukázali něco. Tak to už ztrácí, je to absurdní. Ale jestli si někdo myslí, že se podaří založit lepší společnost na zmanipulování lidí, a je to zmanipulování lidí, protože ti lidi vidí o Benešové prd, jo? Vůbec nechápou, vůbec nevidí, kolika lidem pomohla, vůbec si nemají osobní zkušenost, vůbec neví, jakou se hrála roli při vývoji české justice, vůbec neví, proč se i ti největší gauneři kalouskovského typu nejvíce bojí. A jdou tam, no, tak když si tím řeší nějaký existenciální problém, že se jim chvilkově bude zdát, že bojí za něco správného, já to považuji za dost sobecké z hlediska těch lidí. Já jenom dodám k tomu, že pokud by byl přijat ten zákon o tom, že by byla stíhána předsudečná nenávist, tak by museli být stíháni všichni tito demonstrující milion chvílek,
protože oni... Stište si rádio, prosím. Protože právě předsudečně nenávidí jak premiéra, tak prezidenta, tak paní Benešovou, aniž by měli důkazy a důvody. Takže asi takhle. Tak, asi tak. Dobrý večer, slyšíme se. Haló, můžu mluvit? Můžete mluvit, ano. Dobrý den, tady Jarda z Moravy. Prosím vás pěkně, já bych měl na pana... Jo, zdravím vás, pánové, samozřejmě, ale měl bych si takový dotaz na pana docenta. Neomarxismus je samozřejmě takový nějaký podivný pojem, asi uměle vytvořený. Nejedná se, prosím vás, v tomto případě o takzvaný kulturní marxismus, tedy frankfurtskou školu? Díky, budu poslouchat. No, děkuji za poměrně přesný dotaz. Oni někteří říkají, že to je jakoby ta modernější vlna té frankfurtské školy, ale to je zase hodně nepřesné. Pokud se týká frankfurtské školy, to je nepochybně nesmírně zajímavé učení. Já si tam vážím nejvíce třeba Habermase. Většina z těch autorů, jako třeba Horkheimer a i Adorno, tak ani nedorostli pochopení Marxe. Jo? To byl nestrávený Marx, oni nikdy nepochopili jeho přírodně historické pojetí dějin, ale to by byly detaily. Adorno mimo jiné zahynul hrdinskou smrtí, protože když začali bouře v Německu pod vlivem jejich myšlenek v roce 68, tak veřejně diskutoval se studenty a snažil se uklidnit, ale studenti už byli dál revolučně a jedna studentka vylezla na lavici během jeho přednášky a svlékla ze sebe šat a nazval ho maloměšťákem a on ve svých 64 letech se chytil za srdce a zemřel na infarkt. To je ta veselější část. Bohužel lídr těch mladých v Německu, těch mladých nových levých, kteří vycházeli z těch myšlenek toho Markuzeho a dalších, tak toho hnedka záhy postřelili, skončil na vozíku a na následky zranění zemřel. Přitom to měl v hlavě dost srovnáno a byl to velmi racionální typ, který byl už lepší než tady ti oficiálně známí představitelé frankfurtské školy. Pokud se týká těchto, tak ti už neznají ani tu frankfurtskou školu. To je nesmírně povrchní a plytké ty jejich myšlenky. Jo? Je to projev snahy něco řešit, ale přitom se nemají vůbec ten Sitzfleisch, který se musí projevit tím, že člověk přece jenom má, když chce do něčeho mluvit, tak znát vývoj lidského myšlení, aby věděl, zda není jenom obyčejnou figurkou, ze kterou se manipuluje, která je nezakořeněna v tom vývoji lidského ducha, v tom poznání lidském. Pane docente, podívejte se na záběry zítra, kdo tam jsou, jestli tam budou televize, samozřejmě tam bude televize, když to anoncovala. A podívejte se na ty lidi, co tam na té demonstraci jsou, pokud tam budou detailní záběry. Vy se domníváte, že lidé, kteří uvěří milionu chvilek, takže jsou schopni vůbec uvažovat o tom, proč tam jsou, proč se to děje a jaký důvody nebo jaký cíle si tam dají? Podle mého názoru jsou to lidi, a byli v 89. roce byli ze 3/4 na těch náměstích. Byli lidi, kteří si přišli jenom zakřičet, kteří se dohloubky tou politikou nezajímají a nezabývali. Tak jak můžeme chtít od těch lidí, aby to dokázali nějakým rozumným filozofickým pohledem anebo i politologickým pohledem zhodnotit, když ono jim stačí, že si jim tam řeknou nějaká hesla, která jim napíšou ještě na transparenty a oni tam dělají brajgr. No takhle to opravdu nevidím. Takhle to nevidím a i pokud jde o ty demonstrace v tom 89., tak když začneme těmi lednovými, tak ty znám. Já jsem mezi ty lidi šel, kteří byli velmi racionální, řadu lidí jsem tam i poznal, byl tam mimo jiné i mezi těmi demonstrujícími Štěpán Kotrba, o kterém jsme mluvili zrovna, a s těmi lidmi byla rozumná řeč, rozhodně to nebyli lidé zmanipulovaní, teď mám na mysli Palachiádu,
byl tam i architekt Lukeš, který si tam poznamenal, že se tam se mnou setkal, že jsem přešel tu bariéru mezi námi a oni, jak se to snažilo vidět, já nemyslím. Já si myslím, že tehdy do toho ta celá společnost šla současně do těch změn, ať už to bylo v lednu, nebo potom později v tom listopadu. Ta společnost tu změnu potřebovala a tehdejší papaláši dostali tolik žlutých karet, že i ve fotbalovém utkání už by byli vyloučeni v prvním poločase. Pokud se tady týká tohoto, tak já s touto demonstrací mám mnohem větší problém, protože já v ní nevidím logiku, se přiznám. Já nevím, co se chce. Tak tady ukázali se nějaké preference, tak jsme nespokojeni s tím, jak dopadly volby. Dobře, tak budeme připravovat volby další. Přece nebudu první útočit na nejslušnějšího člověka, který patrně ve vládě je, na nejméně zkorumpovaného, který vždycky se vyznačoval tím, že byl nejméně zkorumpovaný. To přece pro každého člověka, který trošku zná nejnovější dějiny, a oni jenom říkají, že ona by mohla něco ovlivnit. No, přece jako dovedete si představit nějaký absurdnější důvod demonstrace? No, jo? A proč zrovna tedy útočí proti ní? Já si myslím, že oni se bojí toho, aby nezačalo platit právo každému padni, komu padni. A za toto demonstrovat, jako, no, s touto demonstrací mám opravdu velké problémy. Přesně o tom jsem hovořil. Oni tam demonstrují ne proto, že by věděli, za co demonstrují, ale protože demonstrují. Ten důvod je tam být. A oni se stotožnili s těmi manipulátory a chtějí změnit výsledky voleb. Nic jiného v tom nevidím, pane docent. Já možná tam půjdu kolem, tak se podívám, popovídám s lidma. Já mám nějakou akci snad ve Slovenském domě nebo někde tam, já se musím podívat, která je pro mě přednější než tady tohle. Ale je to prvoplánově účelový a zajímalo by mě opravdu, kolik lidí ví, o co jde. Přesně tak, kolik lidí ví, o co jde. Kolik lidí ví, že se bojí především paní Benešové, aby náhodou neotevřela něco, Pandořinu skřínku, abych tak řekl. Proto to tady v celku je. A sveze se s tím samozřejmě premiér Babiš a prezident Zeman. To je taky takový folklor současné doby, bych řekl. Jo. Tak další otázku. Dobrý den, co si myslíte o budování obrovské americké letecké základny v syrské Tabče, kdy po jejím dokončení budou mít USA dvojnásobnou leteckou převahu nad Ruskem v Sýrii? A to navzdory proklamacím, že ze Sýrie odchází. Děkuji, Karel Rozehnal. Neznám podrobnosti. Já taky ne. Vím o tom, že se tam má dělat nějaká letecká základna. Vím taky o tom, že už Bašar Asad protestoval, ale podrobnosti opravdu, pane Rozehnale, taky neznám. Další otázka. Ještě jednou vás zdravím, pane Kaple, usívá poklona i vám, pane docente. Omlouvám se, že dnes píšu už po třetí, ale musím si vynahradit minulý týden. Bylo pěkně a tak jsme chodili s přítelkyní ven a dobře. A pak jsme si koupili granule a sebrali staré deky a šli je zanést pejskům do útulku. Dneska máte téma o volbách, tak bych se chtěl zeptat na výsledky EU voleb. Vy jste, pane Kaple, říkal, že volby dopadly dobře, ale ANS má pouze 7,72. Co je na tom tedy dobrého? Děkuji za odpověď. A dnes už naposled Lubor Pešek z Brna. Pane Pešku, jednou krátkou větou. Je to poprvé, kdy tam má vlastenecké síly, kdy tam mají takovéhle zastoupení. A předtím tam měli mizivé procento. Krásně to napsal Martin Koller. Není dobře, ale v dálce už svítá. A tak bych to asi vysvětlil, proč si myslím, že dopadly volby dobře. Protože taky se tam ty vlastenecké síly nemuseli díky té manipulaci a masivní manipulaci dostat. Tak z toho důvodu. Pane docente, co byste k tomu řekl vy? Asi to tež. Jenom bych chtěl k tomu dodat takový detail, že nejjistější cestou k neúspěchu je revoluční netrpělivost. Ano. Ano, přesně tak, že to musí být teď a hned.
Ono to je běh na dlouhou tráť. A ještě jednu použiju větu, kterou použil Martin Konvička, že zaplať pán Bůh za to, že se tam tyto strany, tedy NNF, dostaly, ta frakce, protože mohou nasypat do toho soukolí trochu písku. No hlavně tady, pokud se týká budoucího vývoje, tak já se domnívám, že dojde k tomu, co já nazývám obdobou toho boje o investituru v tom 11. 12. století, boje opozice, kdy se budou úplně znovu rozdávat karty, kdy budou se vytvářet nejenom politická, ale i regionální uskupení různá a kdy ta masa těch byrokratů bude ztrácet svůj reálný vliv na chod události, bude spíše se difamovat a kdy tam uvnitř se budou prohlubovat rozpory. A další, co je k tomu potřeba říct, že ten středounijní prostor, bývalé Austrijsko, tak má obrovský emancipační potenciál. Má z hlediska toho, aby ta Evropa byla Evropou rovnoprávných spolupracujících států v nějakých zastřešených podmínkách, které budou odpovídat tomuto principu, tak má obrovský potenciál. A já věřím, že z hlediska právě svého lidského potenciálu, své polohy, své historické zkušenosti, tak tu roli zvládne. Aha, jo, dobrý. Prosím vás, dobrý večer. Vy určitě, když vás vezmu, tak v telefonu slyšíte, že pan docent ještě hovoří. No, já to slyším hrozně trhaně, víte. Aha, tak teď už můžete hovořit. Jo, tak můžu, jo. Ano. Tak vám volám tak ještě po druhý, Jarda z Moravy. Prosím vás, co se dotýče těch demonstrací, těch chvilek, jo. Já jsem dneska poslouchal pana Robečka, ale to je nějaký starší pořad na XTV, a on to tam hodnotí jako jejich ekonomický projekt. Neboť obvykle ty lídři těch demonstrací jsou z fakult humanitních, pro které není uplatnění, jo. Jediné uplatnění je pro ně ve státní správě anebo v neziskových organizacích. A oni se domnívají, že čím větší zvolení budou, tím víc si jich státní správa nebo politické strany příslušné všimnou a že zase můžou prostě se dostat takzvaně lidově řečeno k lizu jen tak. Děkuju, budu poslouchat. Jo, no na tom něco je, že někteří se domnívají, že čím více se jako slouhové zviditelní, tím budou jako slouhové odměnění tím, že budou dělat něco, kde vůbec nebude rozhodovat, co umí, ale jenom jak deklarují svoje postoje, je taková to skvadra lidí. Ano, krásně to píše Petr Hampl v té své knize Prolomení hradeb, kde uvádí, že tito takzvaní, co jsou na čele takovýchto demonstrací, takže jsou to lidé, kteří by se chtěli dostat do těch elit, které ovládají ty neziskovky a rozhodují o těch finančních tocích, protože na nic jiného nemají. A tak se chtějí předvádět těm svým budoucím chlebodárcům. Já to vidím taky tak, pane docente. Tak další dotaz. Dobrý večer. Benjamin Kura spíše 11.2.2011 na stránkách Česká pozice toto. Frankfurtská neomarxistická škola se rozešla s rigidním postsovětským marxismem a obohatila jej o poznatky psychoanalýzy a existencialismu. Jedná se o nenásilný a pozvolný, pomalý a nenápadný převrat zevnitř státního systému, takzvaný dlouhý pochod institucemi, píše Jiří a ptá se, co vy na to, pane docente. No, já mám Kura se velmi rád, myslím, že jsme v dobrých vztazích, ale tady v tomto bych s ním nesouhlasil, protože za prvé frankfurtská škola jí byl celkem ukradený vývoj v Rusku. Ona reagovala na problémy vývoje ve vlastních zemích, to znamená jak v Německu, tak i ve Spojených státech, kde má frankfurtská škola kořeny. Tak to je první nepřesnost. To, že z ní byli zděšení, jako soudruzi na východě, protože přišla s jiným alternativním vysvětlením,
tak to je pravda. Ale ty prvky existenciální, kterými takzvaně obohatila, to znamená, tam je to ta návaznost na Sartra zejména a částečně Camusho, tak to je právě to, co je tím nepochopením toho hlavního u Marxe, čili toho, co on si bere od Hegla, jakož to u Hegla toho pána Araba, který přeroste potom v to učení o absolutní, o samovývoj absolutní ideji, v to jinobytí a návrat idei k sobě. A Hegel, teda Hegel, Marx má krásné vyjádření těch dějin, že to, jak člověk mění přírodu, tak to vede k tomu, že on sám sebe utváří, a to, jak ta společnost, protože on to dělá v rámci lidské pospolitosti, tu přírodu mění v rámci dělby práce a technologií, které si vytváří, tak to přes ty vztahy mezi lidmi zase ovlivňuje i člověka samotného a i tu existenciální dimenzi, myslím si, že poměrně přesně postihuje. Takže vůči Marxovi to moc velká alternativa nebyla. Frankfurtská škola je opravdu spíše nestrávený Marx se řadou velmi podstatných inspirací, ale to už jsou takové až příliš velké detaily a se současným takzvaným neomarxismem nemá ani ta frankfurtská škola toho příliš mnoho společného. Jinak myslím, že v té době tady ten problém velmi dobře popsal ve svých pracech maďarský filozof Gyer Lukáš, který řekl, že od určitého zlomového momentu se lidstvo, on to nazval, tu práci napsal snad dokonce v němčině, tu svoji hlavní Zerstörung der Vernunft, jako cesta ke zničení rozumu. A spousta z toho do dneška se odehrává přesně toho, jak on to tehdy předpověděl. Ale to jsou příliš sofistikované věci. Ale myslím, že s Kurasem bych se pohádal na toto téma, jo? Ne, neměli bychom na to stejný názor. Jsem s panem Kurasem domluven, že druhé polovině června tady u nás vystoupí na Svobodném rádiu. Budete mít možnost mu zavolat do pořadu. Jo, ale jinak ho pozdravujte a nevím, jestli se k tomu dostanu, ale jinak jsme kamarádi. Jo? Já to vím, jako... jsme se o tom bavili, já vím. Tak dobrý večer, Pepo, můžete hovořit. Hezký večer přeju, zdravím pana Valenčíka. Chci se zeptat, co říká pan Valenčík na výhru zelených v Německu a na přidání našich pirátů do jejich frakce. Děkuji. Naschledanou. Hezký večer. My jsme o tom už hovořili. Za otázku, my jsme o tom mluvili. Já začnu takovým bonmotem spíš, když abych řekl něco, co jsem ještě neříkal. Podle mě Bartoš vede zelené, teda pardon, to je, vidíte, to je ten Freud v nás, piráty vede bursíkovou cestou. Hmm. Mezi těmito stranami není zas tak velký rozdíl, jestli černá nebo zelená. To je jenom vnější barva, ve skutečnosti to je snaha obsadit určitý prostor neotřelými myšlenkami, ale že se tyto strany tak rychle dostanou do zajetí politiky slouhovství zlu, nemám možnost to nazvat slušněji, tak to bych sám bývale nečekal. Že jo? Čili jako jejich spojení s agenturně prohlodanými zelenými v Německu je poměrně logické. Já si myslím, že ten neblahý vývoj u Pirátů je dán právě tím, že jsou jako rozpracovaní. Oni jako strana měli dostatek zkušeností a nevnímali určité signály. Začali se mezi sebou kádrovat a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Tak o Pirátech se ví, že pirátskou stranu jak v Evropě, tak ve Spojených státech, protože i tam jsou Piráti, tak zakládal George Sereš. A aby to bylo ještě transparentnější, tak do čela hlavní pirátské strany světové se sídlem v New Yorku, tak i do té evropské, to nevím, kde má sídlo, tak tam na oba tyto posty byli dosazeni muslimové a od samého počátku Piráti poslouchali, přesně museli poslouchat to, co dostali nařízeno, protože oni nemohli dělat vlastní politiku. Oni museli dělat politiku, nemyslím takový ty jednotlivosti, ale myslím směřování. Takovou, kam právě směřoval i
pan Bursík se Zelenými, a tak se logicky dostanou Piráti nebo jejich europoslanci tři do té frakce, kde jsou ty němečtí Zelení. To je celku logické, že? No já ty informace nemám tohoto typu, ale jedí to tak, tak potom je pan Soros dobrý a věrný čtenář Orwella, protože on přesně v tom románu 84 popisuje, že ten, kdo jako byl, se nejvíc vydával za antisystémový vzdor, tak byl ve skutečnosti tím hlavním spolupracovníkem s tou moci, která tam nachytá ty blbečky, kteří se nechají do tohoto vtáhnout. Tak, tak jako četl Trump podle mě Švejka, tak pan Soros četl 84 od Orwella. Určitě mu to ke cti, protože klasika se má číst. Měl by si to přečíst i ti, kteří se stali v oběti, ale měli si to přečíst patrně dřív. Dřív, přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, vážení. Milion chvílek přiznal, že zajištění demonstrací jako ozvučení plošné obrazovky pory a tak dále je cirka za poslední rok stálo doposud už více jak 4 miliony korun. Prý to jsou dary od občanů. Transparentní účty lze dle mne snadno pokryt umělými dárci, stejně jak se manipuluje veřejné mínění, statisíci falešných profilů na Facebooku a podobně. Co si o takzvaných transparentním financování právě třeba milionu chvílek myslíte? Děkuji. Jirka Pardubice. Tak, pane profesore. No tak ať někdo vytrvá a požaduje přesný prozkoumání toho financování, myslím, že ono se ne všechno dá zase tak úplně snadno zakamuflovat a že se tam můžou objevit zajímavé věci. Otázka je, zda vůbec někdo je, kdo by měl tu sílu se do toho pustit. A za druhé, i kdyby tam zjistil zajímavé věci, jestli je schopen je zveřejnit. Ale já myslím, že to není podstatné, že dneska je potřeba apelovat spíš na ten rozum lidí, aby se snažili pochopit, o co jde. Jo, je to v jejich vlastním zájmu apelovat na rozum a podívat se i na tu argumentaci, která bude předvedená, no však uvidíme. No každopádně se můžeme shodnout asi oba, že to je snaha o revizi výsledků demokratických voleb. No a v rekordní době. A v rekordní době, že to je, že to je, že nikdo nespochybnil ty volby, oni pokud byli cingle, tak určitě ne tím směrem, že by ve prospěch Babiše, ale aniž by někdo spochybnil volby, aniž by ty volby dávali mandát k takovéto akci, tak hnedka začne a to s podporou tajně zveřejněné zprávy, no tak já k tomu nemám co dodat. Je to přesně tak, protože, ale víte, ještě se tam jednu věc, pane docente. Jak je možné, že se v tak krátké době tolik lidí nechá zmanipulovat? To se povedlo naposledy snad Goebbelsovi. Ale ono jich zase není tolik. Jako jako nemyslím těm milion chvílek, myslím ty sluníčkáře v celku. Šli k volbám, no já to nevidím jako tolik. No právě, jestli se to nelíbí těm lidem, proč nezaložili stranu, proč nešli do voleb, to je přece legitimní a demokratické řešení, než aby žvali tady někde na demonstracích. A proto já říkám nezávislost justice na zákonech, nezávislost médií na faktech a nezávislost demokracie na volbách, o to jim jde. Ano. To si představují počťastnější společnosti. Ale víte, co je ještě další hrůznost, úplně na závěr? Veřejnoprávní televize, když vezmete kodex veřejnoprávní, teda z novinářského hlediska veřejnoprávního média, tak to by mělo vyváženě a objektivně hodnotit fakta, nebo hodnotit, předkládat fakta. Ale nemělo by dělat propagandu. A Česká televize propagovala zítřejší demonstraci na Václavském náměstí dva dny dopředu a dělá to neustále. Tak nebylo by lepší potom tu, co dělá Rada pro Českou televizi? Já se budu muset zeptat pana Jaka. On je tam sám ze 13, já vím. Ale co na to říkáte vy, že si tam dělá propagandu protivládní v podstatě Česká televize? Ta už nepatří národu, ta patří těm lidem, co to tam řídí? No to už je přece dávno. To. Ona hraje roli prostě kolektivního manipulátora. No. Ano,
Je to tak. Ale jak z toho ven? No já říkám, lidé měli přemýšlet a potřebujeme se opírat do teorií, prostě nepodceňovat takový ty názory, že teďka není na to čas a podobně, tak ty jsou mnohem nebezpečnější než nějaká demonstrace na Václaváku. Pokud chceme něco měnit, tak lidé musí se vzdělávat, přemýšlet, domýšlet věci, komunikovat mezi sebou, vyjasňovat si věci, nenechat se manipulovat a podobně. Nic chytřejšího nevymyslíme. Tak, závěrečná slova pana docenta Valenčíka. Pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas. Díky za vaše názory a jenom takovou věc, já jsem tam nedohrál tu písničku z toho skvělého filmu V pravé poledne, tak teď, až se rozloučíme, tak si můžete poslechnout a ji pustím ještě jednou a celou. Jo, tak. Taky děkuji všem, co poslouchali a vydrželi poslouchat aspoň díl než 5 minut, tak to už jsou hrdinové. Tak jich tady bylo hodně těch hrdinů, opravdu. Takže ještě jednou díky a přeju vám, ať se vám vaše práce daří a pro dnešek vám přeji dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se sama taky loučím a pustím nejenom pro pana docenta Valenčíka, ale i pro vás písničku od Valdemara Matušky, Buď pořád se mnou, český název, a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.